Milan Gulaš. Ten si tady v pátek v tom prvním extraligovém kole užíval souboje jeden na jednoho. Perfektně si vodil kotouč, perfektně ho pokrýval, teď chyba Branislava Konráda. Ještě je tam Tomáš Mertl, který dává první gol tohoto zápasu. Slovenský reprezentační gólman je teď potrestaný za tu nedůslednost při rozehrávce. A Tomáš Mertl dává svůj první gól v letošní sezóně Tipsport Extraligy. Tady se na to můžeme podívat ještě jednou. Hosté se tam snažili napravit tu velikánskou chybu Branislava Konráda. Ale nakonec se jim to nepovedlo. Milan Guláš znovu parádní souboj, jeden na jednoho, krásně zavezl kotouč až před branku. Tohle byla rána Tomáše Mertla, který byl teď hodně blízko k tomu, aby dal druhý gol v tomhle zápase. Věru Balík. A jeho nepřesná rána. Michal Moravčík, tady bude Ondřej Kratina. A pozor, Denis Kindl zkusil stahovačku, krásná akce Denise Kindla. No tak, tohle byla doslova hokejová lahůdka. Tak to byla paráda. Už byla řeč o tom, že Denis Kindl se dokázal střelecky prosadit i v tom předchozím zápase v Třinci. Podívejte se na tu krásnou stahovačku. A Denis Kindl stihl udělat i kličku Branislavu Konrádovi. Takže se ještě vrátím k té vzájemné bilanci, to až po téhleté akci Davida Stacha, kterého vyslal na steč Dominik Kubalík. Nakonec ale prohráli a Plzeň si odvezla dva body za vítězství 6-5 v prodloužení. A pozor, je tady třetí branka domácího týmu. Raduje se Dominik Kubalík. Tak se na to ještě jednou podívejme. Tohle je typický Dominik Kubalík, střela z první. Krásně do toho Dominik Kubalík znovu zaklekl a prostřelil Branislava Konráda. Přihrával David Stach. Pozor teď na Jaroslava Kracíka, který tam připravil krásnou palebnou pozici pro Podítka. Který je teď u kotouče. A pozor, a tady je David Stach, který dává čtvrtý plzeňský gól. David Stach má na začátku Tipsport Extraligy ročníku 2017-2018 výbornou formu. Nejenže góly připravuje, ale také góly střílí. Dnes přihrál na gól Dominiku Kubalíkovi a teď sám skoroval. David Stach připisuje si svůj druhý gól v letošní sezóně Tipsport Extraligy. Celkově zapisuje třetí kanadský bod. David Stach skoroval také hned v tom prvním. A konec je tady, opakovaná střela. Ondřej Kratina dává pátou branku plzeňského celku. Olomoucké brance zůstává. Se na to podíváme ještě jednou. Tahle rána Kratinovi nesedla, ale kotouč se k němu se štěstím znovu dostal. A ta druhá střela, ta už byla zápěstím a ta byla povedena. No tak teď plzeňští hokejisté vymetají růžky v brance Branislava Konráda. Plzeň vede 5-0 a už to zavání debaklem. To dostal na paty, takže nebyl schopný ten kotouč zpracovat. Tomáš Mertl, Lukáš Pulpán a je tady šestý gól, který dává Miroslav Indrák. Na 6-0 pro Plzeň, pro Miroslava Indráka je to první branka v letošní sezóně Tipsport Extraligy. Další branku Indiánů střelil hráč číslo 19.
Petr Kadlec, David Stach. A Dominik Kubalík ujíždí sám na Branislava Konráda a dává svůj druhý gol v tomhle zápase. Mezi betony to namířil Dominik Kubalík a trefil to naprosto přesně. V letošní sezóně Dominik Kubalík začne v dresu plzeňského týmu. Tam to Dominik Kubalík parádně vyřešil už v prostřední třetině. No a další asistenci si připisuje David Stach, který je teď na dvou asistencích a jednom góle, protože loni se jim start do sezóny vůbec nepovedl. A poznamenalo to celou sezónu, tohle je osmý gól plzeňského týmu, který dává Tomáš Mertl, i on se trefuje po druhé v tomhle zápase. Takovýhle nářez, to se samozřejmě nečekalo. Nutno dodat, že Indiáni to trefují parádně. Lemurian obráněný a je tady Milan Guláš. A je tady devátý gol, Tomáš Mertl kompletuje hat-trick. 9-0 pro Plzeň. No a myslím si, že teď už se tady bude skandovat 10-10. No a Zdeněk Venera bude střídat brankáře. Tak nenechá to trápení Branislava Konráda až do konce. Zapískal za tu návštěvu. A trochu tak pokáral fanoušky plzeňského hokeje. Alespoň na dálku. Teď pozor na Dominika Kubalíka, který také kompletuje hat-trick a zaokrouhluje skóre na 10. Volání diváků je vyslyšeno. Branislav Konrád inkasuje po 10. No tak nepamatuju si na zápas, ve kterém by jeden jediný hráč, tedy jeden jediný brankář, abych byl úplně přesný, inkasoval 10 branek. Většinou samozřejmě, pokud se brankáři nedaří, tak ho trenér vystřídá. Tady Branislava Konráda chtěl Zdeněk Vinera vystřídat, ale kvůli tomu, že olomoučtí špatně a zřejmě vyřešili ten střídavý start Jiřího Matouška, tak Jiří Matoušek nemohl naskočit do tohoto zápasu, takže se musel na led zpátky vrátit Branislav Konrád.